Jen ty 10 respawnila dispatch, loni tuners. Šel by řídit tady 30 mechaniků, tady jo. Jen ty 10, 10, 20, 13 dispatch, tuners. Nevím. Dobrý, co pak tady děje? Ale tady pán se nechal opravit auto, tak jsem mi tady zamkl, protože nechtěli zaplatit a ti si stažují. Taková klasika. Já jsem volal. Mhm. Dobře, takže vám tady opravili auto, vy se nezaplatili, proto vás tady zamkl, jo? No já jsem je jako zamkl, protože mi nedali vlastně peníze, to jsem je zamkl a říkal jsem pána. Bez zaplacení jakoby nebo jedou. Jenže se naštvali a chtěli jakoby tady po mě vyjíždět. Opravu tady pánám, ty auta před ním, co opravil, tak nebyly moje, jediné moje tady to auto. Pane šerif, já se vám omlouvám za zdržování tady kolegy. Každopádně pokud se viděl dobře, tak jako já, tak auto nebylo opravené, takže nemá nárok na žádost na zaplacení. Mhm. Já jsem teda viděl pořád rozbitě, takže jestli to viděl pán brigádní dobře, tak za to já nemůžu, bohužel. Mm-hmm. Dobře, takže se tady vyřešíte spolu nějak, nebo... To přijde potom, klidně, když vyleze pán z dílu. Nemusíte to řešit, můžete jít normálně, není problém. Já už jsem to vyřešil, já za opravy peníze neberu, pokud dají sami dobrovolně, není problém. Dobrá, takže paní se za brigádníka omlouvám a pěkný den přeju. Dobře, mějte se na skla. Naschle. Jsem tady si let zespešil hlavně tuners pod kurem 4. Budem pane Shelby. No, vy na mě ani nemluvte. Já na vás nemám mluvit, proč bych na vás nemám mluvit, nebo ještě jste mě naštval ze své druhé stránky úplně. Jak z druhé stránky? Uražený. Jsem uražený teď. Jak jako z druhé stránky? No vy víte moc dobře. Já mám jenom jednu stránku. Ne, ne, vy máte i druhou stránku a ta je taková hnusná na mě. Jo, tak to mi řekněte, co je moje druhá stránka, pro boha. Jo. Zajímavý, zajímavý. Kenty 10, 1098. Kenty 10 denní vyživrované 1032? Za 60 ko... Ale, kocourku! Kocourku! Spí 316. Dobrý den, pane řidiči, máme dekar ze správu za šerifa. Poprosím, jestli jim předložil ID kartu, driving license a pojištění od vozidla. Počka. Ježkovi v oči! Ajajajajajaj, my nemáme driving license, čete, aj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 
to auto je registrované jako brata Briana Harta. Jo, tak mi dejte chvíli. A poprosím, abyste mi stále okýnko do půlky, ještě vám změřím propustnost no. Skel. Je, no to jsem zrovna, co? No open carry, no. Tam se tam čekám pokud jenom hlap. Co tam máš zap to? Protože mi tam svítí takhle divně. Dark smoke, tak jo, hned jsem u vás, je. Jakože to je brácha, tak auto řeši, nebudeme si odci zanečení kolev, na to jebu. Ale jsem teda kokočat, takže super, můžu udělat nové hlášení. Je tady open carry? Open carry, no jasně. Tak hodím mu 23 tisíc. Tak pane řidič, poprosím, abys vysoupil z vozidla. Podíval se na mě. On to má open carry, ale nemá zbrančet. Co to open carry? Podle čeho vím, tak to není open carry. Open carry znamená, že tam je ta zbraň. Vy tam nemáte bouchačku, jasně, dobré. Cashpaně v momentální chvíli. Tak mi dejte chviličku, máte pravdu, že tam nemáte zbraň, jsem právě viděl pouze, jak jste seděl, takže jsem nemohl jo, určit, proto jsem vám řekl, ať vystoupíte z vozidla. A víte, za co jsem vás zastavil, čímkoliv? Za tu rychlost. Za rychlost, kolik jste letěl pro báživýho člověče? Nevím, no, já jsem se podáhal do Sčka. No dobrá, nebudu vám brát driving license dneska. Děkujem. V mentální chvíli dosadnete varování, co se týče rychlosti, mohl byste přijít do papíry. Cashpaní k tomu bude udělena bloková pokuta vyše 8000 amerických dolarů. Souhlasíte s pokutou? Jasně. Tak výborně. Tak faktorku tam máte, můžete vstoupit zpátky do vozidla, po zasnutí majáku můžete pokračovat v jízdě. Kanty 10, 1098, mění 2, 1032. To jsou negativní. Tamfor. Dobrý den, pane Desperado. Dobrý den, pane Plešby. Dobrý den, já bych se vás chtěl zeptat, já jsem slyšel pár básniček jakoby o mně. Mhm. Kde jste je vymyslel? Je to muzák? Jako, jak jste je vymyslel, by mě zajímalo, protože jakoby... No, z dispatch, žádáme se další hlídku na místo. No, tak. Jak no? Dobrý den, pane, prosím vás. Adam 32, 10, 29. No, já poslouchám, jak? Kde vy voláte, já vás teď nebudu rušit. Volám, ale... Pět, ještě ze silnice, prosím vás. Dispatch. No hledajte se prostě, z lásky jsem to vymyslel, co vám mám k tomu jako říct? Takže to bylo z lásky, jo, nebylo to z nenávisti. Určitě to bylo z lásky, ano. Tak jo, tak hejte se, já se musím vrátit k patrole, tak se mějte krásně. No, to je jedno, mějte se. Co potřebujete otáhnout? Dobrý, prosím vás, no tohle prosím vás otáhnout, jakoby. Jasný, není problém. John 7 Lincoln 22. Děkuji moc. A to se budu muset stavit. Junior 2 je někde potřeba 1032. Nemáte to ve městě v Downtownu. Lincoln 29 na John 7 momentálně Lincoln 22. Jo, na Davis, u Davis stanice, jak se můžete doma vytáhnout zas. Na skle.
Union 2, Responding 1068. Kanty 10, Responding. Klenu, čet, burci! Konečně, četa, konečně klenu. Adam 3, Responding na vás 1068. Kanty 10, 10, 23 na vás 1068. Klenictví, Kanty 10, nyní jako vědnavač. Responding na vás 1068. Klenictví. Vědnavač na velitele. Byl 20 den jako velitel, velitel přijám. Vědnavač na velitele, v areálu se nachází jeden suspekt, jeden rukojmí, rukojmí je žena, černé vlasy, vypadá, že je vizuálně v pořádku. Dobrý den. Suspekt bude nejspíš unikat na motorce bílé sportovního typu. Dobrý den. Dobrý den. Na nějakou dostupnou motorbike. Tak mi tady vyvádíte pro boha živýho. Já nevím, jako potřebuji peníze. Do peníze, tak to můžete vidět při si legální prací. No, tak to vezmu motorku. Dobrá, hleďte si, máte jedno rukojmí, jo. Já si rukojmí, jo, živýho. Co byste chtěl, jako no? Jako volný parametr, nebo průjezd, to je jedno. Volný průjezd, jakým směrem chcete volný průjezd? Počkej, musím to promyslet. Jel bych tady doprava. Ne, sr, rovně. Doprava, rovně, vovně, tak kudy. Rovně. Vy nemáš nevelitele, suspekt za jednou rukojmí výměnou požaduje volný průjezd směr Vinewood. Další chvilinku čas, bych chtěl. Letel ten for, velice prosím? Ještě chvilinku čas, jako no, ještě no, máte minutu. Minutu? Tak jo. Info, vy nemáš nevelitele, suspekt mě žádal trochu času, dal jsem mu minutu, jestli tedy dovybere, co chce. Po minutě se vrátí. Já nevím, tak on tam vykrádá, vezmeme si jako rukojmího a pohodá, nebo? No jako asi můžeme, jako nevím, on tam jako šaška za ruč, jo? No jasně no. Jsem tam, jako je mám flash, jo? Nevím. Ale jako chcem být kurvy, nebo ne? Já nevím, jsem rád kurva. Já taky jsem rád kurva právě. Tak budem kurvy. Já si myslím, že budeme být kurvy. Kryjte mě jako... a vezmu rukojmího, jo? Jak začne vybírat další? Ještě jednou? Kryjte mě a vezmu rukojmího ven. Okej. A jak začne vybírat tu další, jo? Mhm. Kurva. Ještě máte 30 sekund, v pohodě. Už bych jel. Jo, okej. Můžu? Vy nemačné velitele, suspekt se ten volný průjezd je připraven odjíždět. Tak ještě chviličku. No jako by já chci jedal. Cože? Já chci jedal, jakože. No já bych jako rád, ale podívejte se, jak máme jiný kolegy, tak musím prostě vydržet, než ho odklidíš, jo, to vesilo. Jako mohli by trošku rychle, že? Tam už něco máte, jste ještě, když tak doberte, jste už něco máte. Já tam jako já už mám trošku, já neunesu nic. Cože? Také jsou na ruce nemám, jako by také jsou na kapsy. Ty gátě nejsou, jako vypadá jako docela elasticky, ale jako nejsou. Vědneme, že se devet? Letal, půjde k vám jeden kadet, jakožto do Adamu, já se přelíknu do motorbike. Ten for. No, jako taky i a co s tím uděláme, jakoby? Si jednu to auto vemte, prostě si mě odparkujte. No, ale když odjedeme, my dva, tak který bude ruky nebezpečí, takže my nemůžeme odjet, musíme počkat, než kolegovi to odparkují, že? Nemůže prostě jenom jeden a prostě to odkropit. No ne, tak jenom mě tady kryje, že? No, já tady s vámi vyjednávám, on mě tady kryje. Jako nemůžu tady být sám, ježi, nebyl vlastně to. Víte, kolikrát se nám stalo, že kolega přišel o život kvůli takovýhle hlouposti, to nejde. Já bych nikoho nikdy nezabil. No tak to říkáte teď a máte tady rozbrojenou loupež s únosem. To jako není úplně jako důvěryhodný. Ale on je pojetá holčina jako. Prý se potkáme ve věci, říkala. No ne, tak jako... Hej, ono, já sranu to auto, ne? Já ho tam vidím, kam se ti prohá. Kontrolí, ne? Vy nemáš na velitele, můžu propouštět se spekta? Ale pokud se připraví, může to ryžet. Vy nemáš na velitele, v momentu ani chvíli se spekt nesedá na bílou sportovní motorku, odjíždí směr Vinewood. Jdeme se to breachnout. Beru se levou, jo? Jasný. Dobrý. Půjď za vama. Ale se zdí, chci vidět ruce. Ale se zdí ruce. Protože jsem ale se zdí ruce! Už bridge, bridge, bridge. Ale se zdí ruce! Čistý. Dobrý. Máme se blížit k motelu, protože mám bylo heavy venue. Tak madam, pojďte s námi ven. Dáně projíždím jako motelu. Tak, pojďte Drake jezdě. Momentální chvíli bych si vás rád prohledal. Povolíte mi vás prohledat a zavolat kolegyni. To je pohodě, mase. Výborně, takže momentální chvíli budete prohledaná. 1050, kolegy, Adam Pet, přebíráme si. Tak, madam Nicky Momes, je tomu tak. Ano. Tak dobré, madam, potřebujete nějakou asistenci doktora či psychologa? Ne, pohoda. Výborně, v tom případě můžete jít, chcete někam hodit, nebo? Momentálně zatáčíme na východ. Já se zavolám. Dobře, tak jo, mějte se krásně, naschle. Já jdu s váma, pana. Jasný. Dobrý. Nechcete si vzít toho kareta? Však můžete do Unionu, ne? Prosím. Já jsem v trainý programu, já už to mám plný zuby. Tak s kým mám jít? Tady s kolegou, běžte. Adam si jakoby na tom, že jo? Jo, tak jdem všichni tím. 80. A potom přistupíme k tomu. Já se potom vezmu, kde to. KEKV.
Rádo by Union 3, jenom mé hlasy jako Union 3, ale hlasit se jako Union 3 nebudem, zbytečně. Dobře. Jenom to text, ale si to... Pořád mají tu desel samozřejmě. Jo, mají. Ne, nemají, hlasta. Tam jako někoho vykropil nebo co? Nemám tušení, co se tam stalo. Má byla 68 výčopu možná. By tam šel jako bez Spectra. Chillspire. Auto, nalevo. No to vidím, ale ten Chillspire je hlášený tady vpravo, ne? Ne, no je v tom obchodě. Jo, ok. Nebo jako takhle ho Spectra vidím já. A pak oni, já nevím, co asi. Multi 59 na z Čecha. Čí je? C20. Už volněho výčopu. Jsem pane Serži, nevidíme. Brokara je první, jo? Brokavnice. Ready. Potom automat, potom na kladce školky. Ready? Můžem. Ready. Bridge. LSSD ruce. Bude čelifa, chci vidět ruce. Jo, 70, jdeme na 11. Vizuálna místnost, jo? Můžeme. Musíme. Můžeme. Pak se tady stalo, čete? Dobrý den. Department. Jak jsem rád, že je tu. To jsem reaguje na výčo. Kanty 10 si to zve vyšší pod konem 4. Tady druhý. Jo, jsem na místo, přijdu místní, dneska nekomunikuju. Kanty 10, 1043 situace, která nastala ve Vičopu? Jo, Mare 1, nikdo neví. Ten far. Mare 1, když jsem respondoval, tak jsem slyšel Shotsfer, myslel jsem, že je Shotsfer po kolegovi následně nabil. A pravděpodobně oba se stěkli dom. Kanty 10 byl zájem Shotsfer, Speedy nebo SD sboru? Prosím. Jenom jestli pane z Čech ošetří, nebo máte rukavice? Já jsem právě přijel na místo jako první a už jsem jenom viděl ležet, takže já nevím vůbec. No místní. Musel někdo přijet a postřílet, než jsme přijeli. No jako, no to jako asi jo, ale mě by zajímalo, jak zmizel jako tam na té motorce. Z Čech můžeme jet, nebo mám suspekta odvez a potom přijet? Jo, jdem. Vemte si je kreta. Máme. A kde tím budeme dostat? Já sklám se. Vy mi otevíráte dveře, jakože se mám nasednout k vám. Ne, já jsem vlastně dveřma chtěl trefit, ale nepovedlo se mi to bohužel. Takže takhle. No samozřejmě. Jak si máte Little Parker vůbec? Dobře se mám, co vy? Co tady dlouho nebyl? Jo, tak dovolená to je potřeba. Chápu. Užíváte? Co tady situace ve městě? Zlepšilo se to, nezlepšilo, je to furt novno? O, kokoby už nenosíme vesty ani modulárky, takže se to asi zlepšilo, no. Jsou tady skupinky lidí, kteří rádi natáčejí videjka, takže... Jak jako videjka? No se podívejte na... Sorry, že to tak jsem koko, no. Jo, myslíte tyhle, ježišmarja. To je trapný noce, ale tak jako mě mi to jedno. Ale koukal jsem, vyhodil jsem si těch cicků toho prvního videa. Fremlu, děkuji za 6 měsíc. Ale lidi se mi znají úplně všechny, jakože pozice a tak, takže... Mhm. To je super. Je to fajn. No nic, já jdu pokračovat na patrouky, jak si mějte krásně, Fukuči. Jo, taky, zatím vy taky. Kanty 10, 1098. Jo, tak půjdem spolu, jo. Jo. Mhm. Mám řeknout na mapě. Budeme Adam 6, já jsem Kanty 10. Kanty 10 a tam 10 zní jako Adam 6, 1040. Respondujeme na tu střelbu. Adam 6, responding na tu střelbu. To bylo kde, to je střelba? Na to vidím ještě dál. Dále, jo? Jo, u toho obchodu, s Robert. Já to vidím někde tady. Adam 6, 23, já zase třeba. Nepadej. Jsme Adam 6. Adam 6, ano. Dobrý. Jsem to viděl právě, kdyby to bylo na té dálnici tady nahoře, nebo někde tady v uličkách. Já to vidím, teď přímo na tom jsme teď. Na to vidím víc vlevo, ale bude to někde tady, no. Nevím. Mredno na jednotky u 10.13, zkuste vylézt na střechy, zda tam suspekti nebudou ukrytí. Kanty 10 střelba byla hlášena z vozidla, takže si myslím, že je to velmi nepravděpodobná. 70-98. Mary 1 probíhá 10-68. Obchodu s oblečím 10-20 dispeči. Adam 6-23. Kanty 10 není jako věnavač. Mary 1 není jako velitel. Dobíčku, pánovi. Dobrý den. Co pak si tady dějí koblížci? Vylez mi ze dveří, ať trochu vidím. Ještě jednou? Vylez ze dveří, ať tě slyším, ale vidím, prosím mě. Věnovač na velitele, v chodě se nachází dva rukojmí, dva suspekti, jeden suspekt momentální chvíli vykrádá kasu, druhý se mnou vyjednává, oba dva rukojmí, vypadají, že jsou v pořádku, rukojmí se právě začaly mlátit. Do piče. Výborný. No, tak, co tady vyvádíte, prosím vás, kublížci? Slyšíme se, prosím vás, co tady vyvádíte, kublížci? Co tady vyvádíme? Vykrádáme tady kasy, prosím vás. Ne, to jsem si všiml, ale proč? No, protože můžeme. Nepřijímám to trošku zbytečný, ne? Robert, aktuálně Union 3, Union 3 převedl. No, chápu. No dobrá, v momentálně chvíli teda máte dva rukojmí, určitě za ně budete něco chtít, tak povídejte, přeháníte. No tak za jednou chceme 40 tisíc a za druhý volný průjezd. 40 tisíc, ale já jsem jako od šerifu, my jsme chudí jako silní myši, jako to zkuste na LSPD, jako já mám tak 15. 35. 15. 15 na 20, co mi na to 25. A za kterýho? Za černýho nebo za bílýho? No tak já nevím.
Za bílýho. Za bílýho? No, já nevím, já jsem taky černý, jako já ty bělochy moc nemám rád, tak to těch 15, no. Cože? No. Černocha. Tak já nevím, tak dejte mi 25, dohodnem se. Za černýho mám nebo 20, za bílýho 15, tak si vyberte. No tak toho černýho, 25. 20. 22. Dobře. Vy nevažte velitele, suspect si za jednou ruku mi požaduje 22 000 dolarů v hotovosti. 16, 10, 20, 10, 6, 8. Tak, dobrý, peníze budou zařízeny a za to druhého chcete co? Za to bílýho. No, volný průjezd. A kam? Vy nevažte velitele, suspect podnětil 40 000, stal jsem to na 22. No, tam tím směrem. Můžeme jít zvolat, ne? Tam jako rovně, jo? Že pojedete kolem ty asijský stanice, kolem autoškoly a tak. No, asi ne, dobře. Jako tady doprava takhle. Doprava, ok. Chlapi, jako žagujete na teda... Takže po Strawberry Avenue doprava směr Mazebank no, Arena, chcete, ok. Vy nemač na velitele. Ano, tak mi to předejte, tady suspektové. Počkáme, či jak to vidíte? Tak momentální chvíli vám byly podány peníze, propusť se prosím do černýho ruku jim jo. Tak, kolego. Tak pojďte za náma, pojďte za náma. Postarejte se o to, rukuj mi ho. Vy nevečné velitele, jeden ze rukuj mých byl propuštěn za těch 22 000 dolarů. Hotovosti následně za druhýho rukuj mího, tak požadují volný průjezd směr Mazebank Arena, doprava po Strawberry Avenue. Počuvaj, Matý. Ano, no tak vybírejte, ne? Myslím, že kicu, tak už jste to mohl mít vybraný. No, já ti to říkám. Vědnavač pozitivní mentální chvíli pozdržujem, protože vykrádej ještě jednu kasu. No, musím počkat. Tak a ono, někdo mi tady vykrádá kasy v downtownu. Tam k tomu mám jako říct. Tak to je Jany kokot. No to je kokot teda. Já mám na sebe takovou stavbarskou čapicu žlutu. Jo, kde byl no, a kdy ze stavy přišel, zmlačil mám manželku a šel vykrát kasu no, prostě. To je strašný nebo. Jo, ti lidi v dnešní době to je úlad no. Vleta na všechny jednotky, bije 2, z konchodu, projíždí Kings 3, pravděpodobně jsou to nějaký komplexy. Čekáme 5 minut, tak to nepojde, tak je bema. Jasný. Vědnevečná velitele, vzhledem k tomu, že se aspekty nekomunikují na vysílači, tak si myslím, že to je nějaký čumil jenom. Já si, že to je čumil, co jsem si. Dajte ty do piče, lebo oni mají, já to vidím, že má nádamu zás a já se rozjímám. Cože? Dajte ty do piče, od těch a co si mám dělat, tak tady jezdí jak kreténi, no. Nebudu ani střílet po každým. Shelby, chcete medaj. Já mám povolení. Linkové ne, pohodně, to čuju. Já mám známosti na DOJ. Tak to je krása. Ko znáte na DOJ? Na taky lidi. A ko, konkrétně co? Plus 10-13. Guvernera. Guvernera, jo. Hmm. Ale ten vás určitě vyseká z toho, kdybychom vás chytli, je to v pohodě. No, to nemusíte ani ujíždět, v klidu. No, dobré, jebať na to. Můžeme jíst? Vědnavačné velitele, suspekti jsou připraveni ujíždět. Poprosíme o uvolnění perimetru směr Mazebank Arena. Velitel, parametr uvolněn, velitel na všechny motorbike a... Pozemní jednotky jste připraveni, jde se to přiredy. Veletel na vyjednáč, máte zelenou, může to dobrý, můžete jít, chlape. Vědnavač na velitel, momentální chvíli, oba se světi nasedují na stříbrnou sportovní motorku a odjíždějí. Tak, jdem to bríčnout. Karet, víte, jak se bríčuje? Jdeme hákově. Jdeme hákově, můžem. Dobře. Tak jo. Bríč, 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 ale se zdí ruce. Zůstaňte na zemi, ale spí ruce. Pravo, clear. Přijímám si hlášení, pokračujem po Strawberry Avenue, směr. Ale se zíru... Proto potřebuji okamžitě lítku na mojí tu, nějaký pan tady podá... 10.22, 10.22. Selhá spolu. Kandy ošem, poslím dvě vozy tak, můžete jít s námi. Halejte se, posilte se tady kezi, momentální chvíli si vás akorát prohledám. Mason Johnson. Kandy 16, opakuje 10.20, 10.32. Super, jedna status 10.80. Tak dobré, potřebujete nějakou asistenci doktora či psychologa? No, já si myslím, že dobrý. Tak jo, můžete jít. Děkuju. Mějte se hezky, pane. Na shle.